Já vás vítám, milí posluchači. Dnes je pátek 30.9.2022 a my začneme tím, že vám pustím mimořádný pořad, který jsem včera natáčela jako host v Kulturblogu s Michalou Gánovskou. Takže to je velice pěkné, ta spolupráce se Slovenskem, a tak to uslyšíte jako převzatý pořad. Potom si ještě připomeneme projev Radima Fialy, poslance SPD z Ostravy. Ve středu jsem vám pouštěla z manifestace z Ostravy projev Tomia Okamury, tak dnes si poslechneme ještě skvělý projev, který pronesl Radim Fiala. No a potom se vrhneme na různé aktuality. Takže já vám přeji pěkný poslech a začínáme s převzatým pořadem Kulturblogu s Michalou Gánovskou. Nech každý z nás je dnes lepší, jako bol včera. A vlast naša bude velká a slávna. Milan Rastislav Štefáni. Na straně zdravého rozumu. Prajem vám krásny štvrtkový večer, priatelia. Dnes sme tu v takom netradičnom čase 19.00 a ešte aj v netradičnom dni, čiže štvrtok, ale prichádzame so špeciálnou reláciou a veľmi špeciálnym hosťom. V prvom rade zdravím Davida Pavlíka, ktorý je tu dnes s nami. Vážení, vítajte, sme radi, že ste tu s nami aj dnes a dúfame, že budete aj na Telegrame, kde môžete písať svoje otázky k tejto relácii. No a vítam našu špeciálnu hostku, ktorá už je pripravená na Skype priamo z Prahy. Je to česká novinárka Monika Piloni. Takže veľmi pekne ťa zdravím, Monika. Ja taky zdravím všechny posluchače na Slovensku a samozrejme i vás ve studiu. Dobre, ty dnes povedz, odkiaľ vysielaš, lebo si v takom zaujímavom priestore. Ano, já jsem dnes byla pozvaná na oslavu narozenin českého europoslance Ivana Davida, který je europoslanec za stranu SPD, a ta oslava se koná v suterénu Slovenského domu v Praze. Takže já jsem měla to štěstí, že mě ředitel půjčil svůj kancelář a já mohu vysílat z kanceláře, aniž bych musela odtud odjíždět někam jinam. Tak je to super. A ještě ta symbolika, ten slovenský dom, slovenské média, takže jsme velmi radi, teda. No, tak začneme, Monika, tak já by som bola veľmi rada, keby si sa na začiatok pre našich divákov predstavila. Ty si česká novinárka, ale upresni, aká novinárka si robíš? V mainstreame, v alternatíve? Tak když teda se budeme bavit o této činnosti, co se týče médií, tak já jsem vlastně speaker Svobodného rádia a vysílám ze studia Itálie na Svobodném rádiu dvakrát týdně. Potom samozřejmě píšu články do alternativních médií, takže mainstream opravdu nejsem. A samozřejmě moje specialita tak nějak je hlavně teda nelegální migrace a vůbec bezpečnost, jelikož vlastně bydlím v Itálii, do České republiky jezdím, já jsem rodačka z České republiky, takže většinou ty moje témata jsou právě Itálie versus teda Česká republika, potom samozřejmě i jiné informace můžou být teda i ze světa, anebo třeba i ze Slovenska, tam ráda jezdím taktéž.
My ťa veľmi radi ináč privítame aj osobne na budúce v štúdiu, keď budeš tu niekde na Slovensku. No ale poďme k teraz tým aktuálnym témam. Ty pôsobíš aj v Taliansku, aj v Čechách. A práve v týchto dvoch krajinách boli nedávno, je to teda dosť čerstvé, boli tam voľby, takže ty si mala dokonca to šťastie spolupracovať, alebo si sa ocitla blízko teda Matea Salviniho, takže vieš presne, ako to tam prebiehalo, takže porozprávaj nám o tých voľbách. Ano, takže ještě dopředu řeknu, jak je to možné, že já mám takové jakoby větší informace, co se týče vůbec dění uvnitř Salviniho strany, jelikož já sama jsem v lize Salviniho zapsaná jako aktivní člen vlastně už od roku 2015 a jsem v direktivu vlastně té místní buňky města, kde bydlím, a navíc jsem dostala úlohu jako koordinátorka Salviniho ligy v zahraniční sekci pro Českou republiku a Slovensko. Takže vidíte, že já jsem vlastně úplně, dá se říct, u zdroje. Tím pádem mám tu možnost opravdu i navštěvovat místa, kde se normálně někdo třeba na některých ty konference nebo různý ty schůze třeba nedostane. Takže mám opravdu přehled o tom, jak se věci opravdu mají. Takže když začneme s těma volbama, ano, Itálie procházela obdobím, velice těžkým obdobím, a samozřejmě to období stále trvá. Věděli jsme tak nějak všichni, nebo naši posluchači vědí, že v Itálii vlastně ty řádné volby byly několikrát i zakázány, takže ten problém tam byl, tvořily se různým způsobem vlády, které se nějakým způsobem poslepovaly a lidi prostě nemohli jít volit, takže opravdu ta situace byla nesnesitelná a lidi teď mohli přijít teda k předčasným volbám, které se konaly 25.9.2022, tedy vlastně v neděli. No, musím říct, že na jednu stranu těch lidí přišlo méně, než by teda mělo, protože bohužel jedna část lidí byla velmi už znechucena vlastně politikou jako takovou a vlastně těma těžkostma, které dennodenně zažívají, ta drahota a ta nejistota a teď speciálně v Itálii ten opravdu neskutečný pandemický apartheid, který tam byl a který si myslím, že v Evropě opravdu nikdo horší než teda ti Italové nezažíval. Lidi tedy se nechali samozřejmě nějakým způsobem i trošku rozdělit. Samozřejmě i v Itálii působili jistí, jak bych to řekla, blogeři, řeknu, kteří si nějakým způsobem udělali takovou tu posluchačskou základnu a kteří chvilku před volbama začali nabádat lidi, teda aby k volbám nechodili, anebo aby volili jenom čisté bílé lístky. Takže samozřejmě někdo je i poslechl. Potom tam byli lidi, kteří se snažili dát nějaké hlasy teda protisystémovým malým straničkám, které bohužel teda kvórum nedostali, takže nemohli v žádném případě nějakým způsobem být užitečné. A jak to bývá v Itálii, existuje vždy jeden velký slepenec. V Itálii se vlastně bijou doslova dva protiklady. Středopravá koalice a středolevá koalice. Středopravá koalice byla založena vlastně Matem Salvínem z ligy už v roce 2016 a je tam teda i Berlusconiho strana Forza Italia a je tam i teda Meloni z Fratelli d'Italia. Je to účelová koalice proto, aby se nějakým způsobem mohlo vyhrát nad tou koalicí středolevou, kde jsou všechny možné strany, které podporují všechno proevropské, všechno nenormální, pro LGBT, pro nelegální migraci. Prakticky nejsou tam vůbec programy pro vlastní lidi. Takže tímto způsobem je nutno, bohužel teda
protože samostatně to nikdo nedokáže udělat taky takovou tu právě koalici proti. Takže středokoalice proti středopravá koalice proti středolevé koalice, tentokrát středopravá koalice vyhrála. Takže asi mě budeš chtít dát nějakou specifickou otázku, toto je tak jako... No, zo začiatku mi napadla jedna otázka a je to, že ako došlo vlastne k tým predčasným voľbám, lebo tu na Slovensku to vyzerá, že už druhýkrát bude referendum zmarené. Tiež to tam tak prebieha ako prostredníctvom referenda? Itálii referenda se prakticky taky, dá se říct, neakceptují, nebo i když to referendum proběhne, tak není nikde řečeno, že se nějakým způsobem vlastně bude něco konat. Tady proběhlo referendum o důchodové reformě před několika lety, všechno v pořádku, ale konzulta stejně řekla, že se prostě nic, žádná reforma se dělat nebude. Tímto způsobem ty předčasné volby v Itálii vznikly tím, že se vlastně nedala se vlastně důvěra k jednomu vlastně důležitýmu nějakému prostě tvoření zákona. Já se omlouvám, jo, ale já mám v hlavě italštinu, tak hledám český slova. Jo. Monika, my už jsme tu zvyknutí, máme tu ještě není takých... To, není to, je to trošku problematický, takže tím, že se nedala vlastně důvěra při tom jednání, tak vlastně jakoby padla vláda a Draghi, premiér Draghi italský, ten se snažil po prezidentských volbách, které samozřejmě probíhají zase jinak v Itálii, protože tam není přímá volba prezidenta, on chtěl strašně moc na prezidenta a prostě nepovedlo se mu to, takže on se snažil jakoby vyvlíknout, jo, dostat se pryč z té vlády. On ví, že to je průšvih, že teď prostě přijde spousta ještě větších těžkostí. On ví moc dobře, co se na nás chystá, takže on sám se snažil z té vlády dostat a proto toto byla první příležitost, kdy teda jakoby to prošlo tak, jakože teda předčasné volby, takže je to dost problematicky a vysvětlit to úplně jako do detailu, to bychom tady ještě byli 2 hodiny, ale nebylo to teda referendem, ale bylo to tím, že se nedala důvěra jednomu návrhu. Dobré, a teraz vlastně vyhrála táto nová koalícia, která je pronárodná. Čo si myslíš, že bude teraz ako prvé? Aká prvá zmena momentálne nastane v Taliansku? No tak samozřejmě tam ten program jako změna jako taková vůči tomu, co bylo, středopravice, protože budu to mluvit o všech, protože to je jedno téma, na kterém se shodli, že se nebudou zavádět opět ty green pasy, ty covid pasy a že se nebude vyžadovat očkovací povinnost, která doteďka fungovala v Itálii. A opravdu bylo to neskutečné. Lidi někteří z některých kategorií a od 50 let nahoru, teda včetně mě, která se nenaočkovala, neměli jsme možnost chodit ani do práce, nesměli jsme nastoupit ani do autobusu, ani s testem, jo? Takže opravdu apartheid naprosto tvrdý a postihy a další věci. Takže tohleto pro lidi v Itálii byla vlastně věc naprosto skoro nejdůležitější. Samozřejmě potom to, co je dneska důležitý, tak to jsou samozřejmě témata okolo vlastně té drahoty, okolo těch energií a tak dále, takže tam samozřejmě jsou návrhy nějakým způsobem, kde teda ale zase třeba například ta středokoalice není úplně mezi sebou jakoby ještě rozhodnutá, protože třeba Matteo Salvini by chtěl, aby se okamžitě udělal schodek a prostě 30 miliard se dalo na pomoc prostě domácnostem a výrobním podnikům na to, aby mohli vyrábět, aby se zachránila vlastně práce v Itálii, protože
čekat, chtěl mi to už ještě od této vlády, která ještě samozřejmě to bude trvat tak měsíc a půl, než se to předá všechno, jo, 2 měsíce, takže aby se to udělalo okamžitě i hned, protože během 2 měsíců může zkrachovat, nebo jistě zkrachuje spousta podniků, kteří nemají na to, aby zaplatili za elektriku nebo za plyn. Jo. Takže toto je velice důležité téma. Vedle toho, že se teda bude vlastně konečně ctít osobní svoboda a práva lidí a hlavně teda to, že bude svobodná volba bez diskriminace nikoho. Ináč tak to je veľmi dobrá správa, čo sa týka aj tých COVID pasov, aj toho očkovania, lebo naozaj to bol masaker tieto 2 roky a v Taliansku to bolo naozaj, že deto. No ale teraz ten rozkol samozrejme tam nejaký bude aj medzi nimi, medzi tými novými vládnúcimi stranami, pretože aj Georgia Meloniová dnes napríklad už aj avizovala, že je pripravená už pomôcť napríklad Ukrajine. Ako to tam ostatní berú jej koaliční partnery, napríklad Matteo Salvini? Ano, to je právě problém, protože třeba Matteo Salvini chtěl od začátku posílit diplomatická jednání a řešit to nějakým způsobem tak, aby vlastně ty proruské sankce nedopadaly spíš na Evropu nebo na Itálii, že ale potažmo teda na celou Evropu. Takže on není takový, jako že by chtěl vyloženě posílat, já nevím, zbraně a mermomocí posilovat prostě proti těm sankcím a tak dále. Opravdu on je diplomatického ražení a myslím si, že je to samý i Forza Italia, Berlusconi nejsou tak úplně tvrdě jako Giorgia Meloni, která se tím nikdy samozřejmě nějak neschovávala se za to. Ona je opravdu velmi, velmi tvrdě proatlantická a pro ní je důležitější na to, aby a říkala právě kvůli tomu, že nechce být nějaký slabý článek NATO a že pro ní je důležitější, aby prostě se plnily ty programy v rámci NATO než cokoliv jiného. A jako já třeba, co se týče právě této strany, já s tím mám problém, protože to nemůžu bohužel nazývat ani jakoby vlasteneckou stranou, protože kdo je členem Aspen institutu, tak pro mě samozřejmě vlastenec nikdy nebude. Dobre, a teraz napríklad poďme k otázke nelegálnej migrácie. Poväčšina teda takýchto zahraničných médií hovorí, že Salvini to veľmi zveličuje, že vôbec tam nie je taká hrozná situácia, ako, lebo on však on dlhodobo už bojuje proti nelegálnym migrantom. Tak čo teraz nastane? Čo bude nové? Alebo respektíve je tam až naozaj takýto problém s tými nelegálnymi migrantmi? Ano, ten problém tam je, když to budeme odvíjet vlastně od té situace, která je dnes, to znamená ta drahota a nedostatečné fondy nebo peníze na pomoc vlastním občanům, tak právě ta nelegální migrace spolíká obrovský miliardy a je to opravdu problém, který i běžný člověk vidí každodenně. Ital, když si půjde na nákup u každého supermarketu, má obyvatele Afriky, který žebrá někdy i velmi, jak bych to řekla, ne zrovna uctivým způsobem, chce ty peníze z toho vozíku a tak dále. Starší občané se jich bojí, takže jim samozřejmě ty peníze dávají a tak jo, a to je všechno organizované právě ještě i právě tou mafií, která mezi nimi je. Takže tam nemáte jeden obchod a supermarket, aniž oni by tam nebyli a nechtěli po vás ty peníze. To je takový ten první kontakt, když samozřejmě nejdete vyhledávat někoho jako večer, kde oni se prostě u nádraží a tak dále. Jsou tam různé zóny, kde oni se jakoby setkávají a kde třeba už se člověk i bojí chodit ve velkých městech, v Milánu, v Římě, neskutečné. No ale když se potom podíváte vlastně přímo třeba na tu Lampedusu, tak je to úplně, nevím, mluvila jsem s těma lidma, kteří tam žijou a ty jsou opravdu nešťastní už několik let, protože
To je věc, která neustává. Oni tam proudí furt a je jich tam opravdu spousta a to všechno se musí samozřejmě živit. Je to nelegální, protože to jsou lidi, kteří přijíždějí normálně z Tunisu, kam vy jezdíte, spousta posluchačů jezdí na dovolenou, že jo? A tam s tím Tunisem například právě i policie má smlouvy, je tam už jakási digitalizace vlastně nějakých těch záznamů, takže sama policie již oficiálně v novinách anebo na svém portálu publikuje i data to, že je jich většina vlastně opravdu i s kriminální minulostí, protože tam už ty otisky jsou. Oni samozřejmě někteří i přijíždějí s opálenými prsty, aby právě nebylo vidět ty otisky a nemohli se hned tak jakoby poslat zpátky. Takže ten problém tady existuje. Samozřejmě je to vázaný teda i na kriminalitu, protože ty lidi samozřejmě, když utečou z těch různých struktur, tak nějak se živit musí, že jo, končí ve spárech vlastně mafie, speciálně nigerijské mafie, která je v Itálii velice se rozrostla a pak jsou tam problémy samozřejmě i zdravotnického rázu a stojí to spousta peněz, mimo jiné peněz, který se nedostávají občanům, který platí daně, nehledě na to, že oni z těch daní, ti, kteří tu práci mají a platí ty daně, tak vlastně živí i celý tento proces. Mm-hmm. Ja len pripomeniem, že Lampedusa je najväčší ostrov, teda nie ostrov, ale najväčší tábor migrantov, ktorý je dlhodobo v kuse preplnený a stále tam prichádzajú noví ľudia, tam obrovský problém a v podstate talianska vláda to nejak extra neriešila, takisto ani Európska únia to nejak veľmi neriešila, takže tam boli neustále problémy, či s covidom, či s rôznymi presne chorobami a väčšina tých ľudí sa už aj vysťahovala, alebo trpia, tak ako si ty povedala. Dobre, takže ale môžeme povedať v podstate, že Taliani ako národ, takí bežní Taliani sú asi radi, nie? Keď vlastne majú víťazstvo takýchto pronárodných strán. No tak samozrejme je tady i takové to, že je tady tá taková ta osa, která se pohnula směrem právě k té pronárodovosti. Takže určitě tam nějaká změna k tomu lepšímu je, protože vlastně v té koalici, jak už jsem řekla, se svými procenty je jak Lega, tak vlastně Forza Italia s Berlusconi, takže Matteo Salvini a Berlusconi, kteří vlastně tvoří nedílnou součást té koalice a bez nich by ani Giorgia Meloni nemohla konat. A tím pádem věříme tomu, doufáme, že opravdu tam ta spolupráce bude fungovat na té bázi opravdu společného rozhodování a ku prospěchu vlastně národa těch lidí. Jak říkáme, někteří mají trošku obavy, aby právě tam nevyznačovaly se více ty otázky právě toho, jak jsi sama zmínila, vyloženě, co se týče toho NATO, toho proatlantského vlastně působení, protože ty problémy se musí řešit ve své vlastní zemi. Tam mají jít peníze a fondy a budovat vlastní struktury státní a hlavně vytvářet pracovní místa. V Itálii je strašně velký problém s nezaměstnaností. Je tam obrovský procento nezaměstnanosti. Takže to je to, co právě ta vláda nekonala, nedělala a bohužel i tentokrát například v Neapoli asi ze 40% vyhrála strana, kde je teď Conte, Giuseppe Conte, který byl kdysi premiérem, jakoby vůdce a ty hráli právě na
tom, že je tam obrovská nezaměstnost, takže přislíbili lidem právě takovou formu nepodmíněného příjmu, aby tam mohli dostávat peníze bez práce. Takže jako i takto je ta Itálie dost jakoby rozdělená. A aký má postoj Salvini k Európe teraz, alebo k Európskej únii? Teraz narážam na to, že predsednička von der Leyenová sa začala vyhrážať, že pretože sa obáva samozrejme, že vyhrali tieto pronárodné strany, tak sa im vyhrážala, že ona má už na to nejaké prostriedky, mala takéto narážky. Teraz aktuálne Salvini ju vyzýva, aby sa ospravedlnila za takéto výroky. Tak aký on má postoj k Európskej únii? No tak já si pamatuju velice dobře právě ještě v roce 2019, když byla velikánská sláva, že vlastně Lega jako taková se umístila velice početně v Evropském parlamentu, rozrostla se právě ta frakce Identita, že jo, ID a tak dále, takže tam vlastně v tom programu chtěli takovou jakoby restrukturalizaci vlastně té Evropské unie, že tam nebylo vyloženě jakoby Ital exit, to ne, ale jako změnu, aby prostě ta Evropská unie fungovala ve prospěch vlastně těch států, který by se zachovali tu svoji suverenitu, že jo, suverenitu, ale aby prostě se jednalo o ty prospěšné projekty a aby opravdu to nebylo tak, jak to funguje teď, že nám jenom všem nakazují dost nesmyslné samozřejmě i věci, které chtějí, aby se plnily a jak už jsi se zmínila, třeba vůči Polsku a Maďarsku a dneska vlastně von der Leyen vyhrožovala i Itálii, že prostě ty prostředky na to má a že bude chtít použít, jestliže teda vyhraje tento typ politiky, ne teda progresivisti, jako to bylo předtím, ale konzervativci, jo, protože ta středopravice je vlastně vládou, která je z jedné strany konzervativní z toho důvodu, není to neokon, jo, ale je to konzervativní z důvodu toho zachování tradiční rodiny a vlastně kultury státu, sovranity a budování vlastně vlastního obchodování, zachování vlastně made in Italy v případě Itálie, jo, ty výrobky vlastní a tak dále. Prakticky toto je normální život, tak jak bychom ho všichni chtěli. Není to nic speciálního, ale bohužel to, co je dneska normální, tak už přestává být vlastně dodržováno. Vypadá to, že v tomto světě je dneska upřednostňováno všechno, co není normální právě. Takže tato vláda, která se tady dneska momentálně utvořila nebo vyhrála, tak nebude požadovat odchod z Evropské unie tak, jak se mi to jeví, ale budou chtít nějakým způsobem, a nevím, jak se jim to teda povede, to uvidíme všechno. Tohle to je v evoluci, jaký budou další kroky, ale určitě jako tam je stále ten projekt o zachování jakési suverenity státu. A ještě jsem k tomu chtěla dodat, že ten pokus, který nastal v tom roce 2019, jsme viděli vlastně, jak byl vytvořen takový ten sanitární pás vlastně okolo těch poslanců, europoslanců právě Identity ID. Takže pro mě je to celkem nemožné, abych pravdu řekla, nějak, jako jestliže těch stran tam nebude více, anebo těch frakcí, jestli se něco nezmění, takže jako, nevím, je to velice těžká otázka, jako to realizovat, aby se teda udělala nějaká ta obrovská změna.
uvidíme. No hlavně bude teraz všetko závisieť na dohode, ako sa všetci spolu dokážu teraz na nejako ujednotiť na nejakých rozhodnutiach. Ale mne sa veľmi páčilo, že americký prezident, teda ešte stále prezident Joe Biden, pogratuloval Georgii Meloniovej a povedal jej, že teraz sa veľmi teší na ich spoluprácu. No tak to som veľmi zvedavá, aká bude ich spolupráca. No, ale dobre, poďme teraz ešte do Čiech. Ja bych ti do toho jenom skočila. Taky jsem zažila takový moment, kdy mě naskočila husí kůže, když jsem četla, že i premiér Petr Fiala z České republiky vlastně pogratuloval tím samým způsobem jako Biden. No, ano, je to také zmiešané pocity, veľmi zmiešané a hlavne teda aj Petr Fiala, akože to je chodiaci bruselský progresivista, takže je to veľmi ťažké. Dobre, ale keď už si spomenula to Česko, teraz tam boli komunálne voľby, veľmi dobre obstálo SPD, čo je, dovolím si povedať, je to jediné také pronárodné české hnutie na čele s Tomiom Okamurom a poprvý raz budú mať zastúpenie vo všetkých krajských mestách. Tak čo hovoríš na tieto výsledky? Ano, je to velice skvělá zpráva, že to SPD konečně se prosadilo a je to odpovědí právě na jejich styl politiky s tím, že oni vlastně jedou ten vlastní program od začátku stejný, oni se nijak jakoby nevymýšlí, nedělají nějaký prostě ty programy podle toho, jak zrovna, co je v módě a tak dále. Oni mají ten program stále stejný pro národovecký a ten program je opravdu velmi dobře vypracovaný a lidi konečně i prozřeli a tím, jak je ta situace těžká, to zdražování a všechno, co vlastně ty jiní politici slibovali a nic se neděje, tak tam právě lidi viděli tu možnost anebo tu šanci teda opravdu jít za tím, jak jsi správně řekla, jediným uskupením, hnutím, která je opravdická opozice v tuto chvíli, která opravdu myslí na všechny sféry vlastně lidí. To znamená jak na mladé, na rodiny, na důchodce, i na handicapované. Takže tam je to opravdu, já ten program znám velice dobře, jelikož opravdu spolupracuji i s poslanci a s asistenty. Musím říct, že já opravdu jim věřím a jsem velice ráda za to, že oni vlastně mají třikrát více zastupitelů oproti vlastně minulému volebnímu období. Jo. To je naprosto úžasný. Třikrát větší počet zastupitelů vlastně v tom komunální sféře je velice důležité, protože ty jsou nejblíž lidem a tam se začíná ta změna. No, já si myslím, že práve sa Európa začala prebúdzať, pretože už aj vo Francúzsku Marine Le Penová úžasné výsledky, Tomio Okamura sa dostáva do popredia, v Taliansku úžasné výsledky, takisto Maďarsko, Viktor Orbán to tam drží. Takže ja si myslím, že svítá na lepšie časy, jednoznačne musíme tu ten progresivizmus a to všetko zastaviť, vrátane samozrejme tejto migrácie neskutočnej, ktorá nám ničí tú Európu. Takže aby sme vyjadrili trošku nejakej takej pozitívnej energie. Takže čo ty hovoríš? Myslíš si, že Európa teda začína ísť dobrou cestou? Tak já si myslím, že určitě se lidi začínají probouzet. Je mi teda opravdu líto, že se začínají probouzet až teprve, když spadli do toho nejhoršího nebo do toho strašného dění, který se děje, protože léta letoucí, budu třeba mluvit za sebe, upozorňuji právě na věci, které třeba zrovna v té Itálii nefungovaly a tam je to, co se týče té nelegální migrace, samozřejmě bylo vidět mnohem dříve. Ale dnes jsem taky viděla ve zprávách, že jo, nelegální migranty na slovenské hranici, že jo, takže jako to, že tady to není, tak tady to je taky. Nicméně
Lidi, někteří bohužel museli si zažít krušné chvíle, zažít si těžké časy, aby se nějakým způsobem zpamatovali nebo probudili a řekli si, ono se nás to vlastně také týká. Jo? Protože spousta lidí bylo jako takových, že ne, že by se jim to úplně jako by líbilo, ale zase spousta věcí si mysleli, že se jich netýká, dokavať máš práci, dokavať zvládneš platit svoje účty, dokavať jako nějakým způsobem si můžeš koupit to, co chceš, no ale ty časy už končí, že jo. Teď už lidi mají opravdu problém vyloženě zaplatit si tu složenku třeba za elektriku. Takže tady pozor, jako tady už jsme se dostali opravdu do extrému, kdy jsou ohroženy opravdu normální životy lidí ze všech možných důvodů a proto se ty lidi nějakým způsobem začínají zvedat. I ty, kteří si mysleli, že se teda nebudou muset nějakým způsobem angažovat, tak asi budou muset, protože sami to nedáme. My potřebujeme, aby se lidi sjednotili, aby všichni pochopili, že to neděláme pro někoho někde tamhle, někde nahoře. Jo, my to děláme pro sebe, děláme to pro naše děti, pro naše rodiče, pro nás. Děláme to proto, aby jsme mohli žít. Dobre, ešte nám teda povedz takú poslednú vec. Ty si mi včera poslala krásnu fotku. Ty si bola totižto na proteste na Václavskom námestí. Tak povedz ešte v skratke, ako to prebiehalo. Ano, já jsem vlastně tyhle ty poslední dva dny byla na kongresu ID v Praze a to bylo právě kousíček od Václavského náměstí, takže jsem samozřejmě využila teda té příležitosti a šla jsem tam nafotit a pozdravit některé milé lidi, které znám. A jako je to naprosto úžasné, teda když tam přijdete na to náměstí a vidíte prostě tam vlád ty vlajky, jo, jelikož já osobně začíná být alergická na určité barvy a když vidím, že vlaje prostě moje vlajka mého národu, jo, tak jako jsem z toho úplně nadšená. Takže tam jsem fotila, natáčela jak divá, tam adrenalin, že jo, reportér prostě a mluvila jsem tam s lidma a všichni, s kým jsem mluvila, tak všichni tam byli prostě z jednoho jediného důvodu, že prostě už nemůžou tolerovat tu vládu, která v té České republice je a která se o lidi vůbec nestará, která vůbec nebyla schopná ani nějakým způsobem zastropit třeba zrovna ty ceny u výrobce nebo přímo u produkce vlastně těch energií a vůbec nekoná ve prospěch vlastního lidu, takže ty lidi už prostě nemůžou, že jo. Ty existenční problémy začaly a ty lidi se tam sešli, aby poukázali právě na to, že oni už si nepřejí, aby tato vláda takto neodborně působila a buď teda se něco změní, nebo ať odejdou. Tam lidi volali, že chtějí demisi. Takže všichni tam byli ze stejného důvodu. Chtějí mít normální život. A zazněla tam i teda hymna, bylo to velice pěkné. No, musím říct, že samozřejmě tenhlekrát bylo zajímavé to, že ty protesty byly i na jiných náměstích, například v Ostravě měli manifestaci právě SPD, kde promluvili Tomio Okamura, všichni zástupci vlastně tohoto hnutí a to bylo velice pěkné také, protože lidi si právě jich jakoby vlastenců váží a dokázali to právě v těch volbách. No vy ste na tom oveľa lepšie, teda by som aj povedala, že viacej vpredu, lebo vy ako viete viac výjsť do ulic než my. My tu robíme raz za čas naozaj protest, očakávame. Mali sme nedávno totiž to protest a tak sme veľmi dúfali, že bude to mať priebeh ako u vás na Václaváku, ale bohužiaľ teda neprišlo toľko veľa ľudí.
ale ste pre nás teraz momentálne takou dosť inšpiráciou, čo sa týka aj v tých protestoch, aj v takej tej hybnej sile, lebo vidno, že Česi sa zobudzajú. Áno, tú vládu nemáte teda naozaj boh vie ako, ja dosť sledujem českú politiku. Je to tam veľmi chaotické, hlavne aj s tými cenami, pretože raz sa ide zastropovať, potom nejde, potom sa ide draho zastropovať. Ako je to veľmi, veľmi chaotické, no ale ja verím, že sa to podarí čo skoro nejak vyriešiť. Pád vlády by to určite, určite vyriešil. Takže uvidíme, aká bude ďalej situácia. Monika, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešnú reláciu. Obohatila si nás krásnymi a veľmi zaujímavými informáciami. Takže ja ďakujem vám za tú možnosť promluviť a teším sa, až zase uděláme další reláciu spolu. Třeba i zrovna naživo, až budu na Slovensku. No, ja som otvorená každej možnosti. Samozrejme, ty máš veľmi dobré informácie a také, dá sa povedať, že z prvej ruky, ktoré bežne sa nedočítame v týchto mainstreamových médiách, takže ja budem veľmi rada, ak budeš mať nejakú ďalšiu tému, o čom by sme mohli rozprávať. No a v tejto chvíli ti naozaj veľmi pekne ďakujem a pozdravuj Slovákov v Slovenskom dome v Prahe. Ďakujem ti pekne. Ďakujem, naslyšenou. No a David, ďakujem teda aj tebe, že si tu bol s nami po celý čas. Ďakujem a ja o chvíľu sme tu opäť s reláciou Týždeň v republike. No a ďakujem aj vám, diváci, že ste nás sledovali túto takú netradičnú hodinku. No a za chvíľu príde môj kolega Jano Pastušek, no a budete mať možnosť vidieť reláciu, pravidelnú reláciu Týždeň v republike. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne, dovidenia, do počutia. Takže toto byl převzatý pořad ze včerejška, který jsme natočili s Michalou Ganovskou. No a příště to může být zase naopak. Jistě bude zajímavé se dozvědět zase něco nového ze slovenské scény přímo od této novinářky. Takže nyní si pustíme převzatý pořad z facebookového profilu Radima Fialy a uslyšíte jeho projev z Ostravy, z manifestace, která probíhala 28.9.2022. Takže Radim Fiala, poslanec SPD. Ahoj, Ostravo! Tomio už tady dneska mluvil o tom, že je 28. září den české státnosti. Já si myslím, že to je úplně symbolický datum pro nás, že se tady potkáváme. Je potřeba mluvit o tom, proč je pro nás Česká republika, náš stát a česká státnost tak důležitá. Musíme si ji zachovat, protože vlastně Česká republika, naše země nám umožňuje vychovávat děti, zakládat rodiny a my bychom si přáli, aby jsme zakládali rodiny, kde je táta, máma, vychovávají děti, děti chodí do škol a všichni máme podmínky k tomu, aby jsme mohli dobře pracovat, ale bohužel tato vláda, která je liberálně demokratická, nás nutí k tomu, že i když pracujeme a podnikáme, tak nemáme na to, aby jsme přežili. To znamená, tato vláda nás nutí k tomu, že pracujeme a ještě musíme mít dotace. A říká, pojďte si pro dotace, když nemáte na energie a na všechno ostatní. A podnikatelé. Podnikatelé pracují, chodí od rána do večera do práce, ale potřebují dotace, aby ty jejich firmy přežily. Tak to je výsledek liberální demokracie, která je v České republice představovaná ODS, TOP 09, Piráty, Hnutím STAN, KDU, ČSL a dalším. A já myslím, že takovou vládu my v České republice nechceme. My přece chceme normálně žít a pracovat. A oni nám to prostě neumožňují. Jsme ve složité situaci. Jsme v energetické a ekonomické krizi. Ale ta vláda vypadá, jak kdyby
nepřísahala České republice, ale jak kdyby přísahala někomu úplně jinému ve světě. Protože kdyby měla dělat všechno pro občany České republiky, měla by dělat ten servis, tak by se musela chovat úplně jinak. Dneska chce dotovat příštím roce 150 miliardami nějaké spekulanty na komoditních burzách. Místo toho, aby elektrická energie, která je vyrobená v České republice, se prodala napřímo českým občanům a českým firmám. Víte, za kolik ČES vyrobí 1 MW? Za 400 korun. A víte, za kolik nám ji prodává? S tím slavným zastropováním. Ze slavným zastropováním nám ji chce prodat za 7 až 9 tisíc. A vyrobí za 400 korun. Další věc, která zvyšuje cenu energie, elektrické energie, jsou emisní povolenky. To je normální kšeftování s emisníma povolenkama. Víte, kdo kupuje emisní povolenky? Americké penzijní fondy, různé finanční světové instituce. Ale my to platíme ze svých kapes. A poslední věc. Nenechte si navykládat, že tím důvodem, proč je tady energetická krize, je Putin a nějaká válka proti Rusku. Ta válka to samozřejmě akceleruje ty ceny, ale tím základním důvodem je zelené ideologické šílenství Evropské unie. V Německu na základě tohoto šílenství se zavírají jaderné a uhelné elektrárny. To znamená, že je málo elektrické energie. A když je něčeho málo, a je úplně jedno, jestli je to elektrická energie nebo brambory, tak roste jejich cena. A z toho důvodu nám roste jejich cena. A samozřejmě válka na Ukrajině tyto věci jenom akceleruje. My jsme řekli, že jsme proto, aby jsme přímo s Gazpromem domlouvali ruský plyn, protože je prostě pro nás nejlevnější. I my chceme diverzifikovat zdroje, i my chceme plyn z Norska, Persku, z jiných zemí, ale dneska máme jenom jednu trubku, tak přece neuděláme politický kotrmelec, že si uřežeme ještě tu poslední trubku, kterou máme s tím plynem. A proč má ruský plyn Maďarsko, Rakousko, Německo? To nejsou demokratické země, no jasně, že jsou, protože se snaží zajistit základní životní potřeby svých občanů. A na to nemůže existovat žádná západní ideologie, prozápadní ideologie. Prostě ty země chtějí dělat servis svým občanům a zajistit jim to nejlevnější, co jde, aby jejich občané mohli žít v normálním světě. Takže, dámy a pánové, je to složitá situace, ale hnutí SPD má řešení. Vykašlat se na zelený úděl, na takzvaný Green Deal. Vykašlat se na kšeftování s emisníma povolenkama. Za třetí, prodávat elektřinu přímo lidem a firmám, ne přes komoditní burzu. Ty politické generace, které tady byly v čele s ODS a sociálními demokraty, prodali úplně všechno. My jsme měli vlastního obchodníka s plynem, už ho nemáme. Měli jsme vlastní rafinérie, už je nemáme, prodali jsme je Polsku. A Poláci tankují za 33 korun, my za 45, protože nemáme vlastní rafinérie. Když jsme vyzývali ministra zemědělství, a to je další věc, která se na nás valí, je potravinová krize. Když jsme vyzývali ministra zemědělství, aby dal národní dotace všem českým zemědělcům a vykašlal se na nějaký kšefty s Evropskou unií, protože nám zdražilo, víte, co zdražilo ještě více než energie? Potraviny, chleba o 40%, inflace jenom 17%, ale potraviny zdražily o 40% a bohužel některý nebudou. Protože náš ministr ani nevystoupil na té schůzi ve sněmovně, neřekl ani půl slova, jak kdyby neuměl mluvit. Takže
říkalo, ministr zemědělství je jenom figurka. A my samozřejmě budeme dál politicky tlačit na tuto vládu, aby podala demisi. Aby tato vláda odešla, protože už je na čase. A dovolte mi ještě pár slov válce na Ukrajině. To samozřejmě není rusko-ukrajinská válka. To je válka Spojených států, Západu proti Rusku a dalším zemím, jako je Čína. To je celosvětový konflikt. A jestli tu válku budeme eskalovat, posílat tam peníze a zbraně, tak se nám taky může stát, že se ta válka rozšíří do Evropy. A to by bylo to nejhorší, co by se nám mohlo stát. Poslanci z těch vládních stran, ODS, TOP 09, KDU, ČSL, STAN, ti říkají, jsme ve válce. Já říkám, nejsme ve válce. Až budeme ve válce, tak tady budou stát tisíce, možná miliony mrtvých a to nechceme. A nedovolíme. Chci na vás apelovat, abyste nepodcenili volbu prezidenta. Protože pokud budeme mít prezidenta, který je samozřejmě vrchním velitelem ozbrojených sil, který nám slíbí, že nezavleče Českou republiku do války, takového prezidenta potřebujeme, ne generála, který bude plnit příkazy. Nepotřebujeme prezidenta, který před rokem 89 poskakoval někde a po roce 89 poskakuje na druhé straně. Takže, dámy a pánové, jsem rád, že jsem tady dnes s váma mohl být a jsme domluveni s celým hnutím SPD, s dalšíma stranama, protože hnutí SPD spojuje na té vlastenecké scéně. Vemte si, že jsme kandidovali na mnoha místech České republiky s hnutím Trikolora, s hnutím Chci blbec, s nezávislými, s manifestem, s hnutím Dost. Spojujeme málo, snažíme se spojovat, jak jenom můžeme. A uděláme všechno pro to, abychom spojovali a tlačili na tuto vládu, aby podala demisi a odešla. Čeká nás složitá doba, ale ta země je naše. My si ji nedáme vzít a věřte mi, že zase jednou vyjde slunce a bude nám líp. Děkuji vám, mějte se, pěkný den. A nyní si uděláme hudební přestávku. Takže to byla přestávka s hudbou, doufám, že se vám líbila. A my se podíváme na nějaké informace, které proběhly tiskem a nebo o kterých se mluví, či právě naopak nemluví a mělo by se. Takže já půjdu na článek novináře Julia Meotyho v Gatestone Institutu, který je velice čtený a který vyšel tento měsíc, ještě v září tedy, a ten vám přečtu. Chtěla bych tímto právě upozornit stále na důležité téma a to je svoboda projevu. Takže teď k tomu článku Julia Meotyho, který vyšel 12. září 2022, pod titulkem Zapomeňte na svobodu projevu. Fatva proti Ruždýmu vítězí. Salman Ruždý je bojovníkem za svobodu slova, který statečně hájí západní ideály, zatímco mnozí jiní se tomuto boji vyhýbají.
kéž by více lidí následovalo jeho příkladu, místo aby se vydávali na cestu apezmentu ve jménu kulturních ohledů. Dlouhá léta vraždění a chaosu vyvolaného islamisty na západě by mohla skončit. Vím až příliš dobře, jakou hrozbu islamismus představuje. Poté, co jsem se zřekla islámu, vím až příliš dobře, jakou hrozbu islamismus představuje. Poté, co jsem se zřekla islámu, jsem byla přinucena uzavřít se do ochranné bubliny, která mě obklopuje dodnes. Žiji pod nepřetržitou ochranou, stále mi vyhrožují smrtí. Můj přítel, vlídný, zemitý a geniální Theo Van Gogh, byl zavražděn jen proto, že se mnou natočil film. Jeho vrah přibodl Theovi nožem na hruď dopis, ve kterém stálo, že další na řadě jsem já. Takto reagovala Ayaan Hirsi Ali na pokus o zavraždění Salmana Rushdieho ve městě Chautauqua ve státě New York. Mnohá hesla a parafráze na svobodu slova a demonstrace solidarity s autorem satanských veršů zakrývají hroznou a opačnou skutečnost. Fatva nabývá na síle a stále více lidí musí kvůli kritice islámu žít pod ochranou. Alžírský spisovatel Boulem Sansal ve svém článku v časopise L'Express napsal: mluvíme-li pouze o Francii, tak policie brzy přestane stačit. Bude nutné vytvořit další jednotky nebo nový ochranný sbor z těch, kteří islámu rozumí a dokáží rozpoznat, pod jakým šatem se skrývá. Islámští extremisté v roce 2012 zveřejnili děsivý seznam nejhledanějších osob, podobně jako to dělá FBI. Tento seznam je nadepsán Yes we can, I bull that day keeps the infidel away. Ano, my to dokážeme, jednou kulkou každý den pošleme nevěřící z kola ven. Co se stalo s tvářemi a jmény z tohoto seznamu? Byli zavražděni, opustili veřejnou scénu, aby se zachránili nebo zemřeli pod policejní ochranou. Švédský karikaturista Lars Vilks zemřel se svou policejní ochrankou při autonehodě, jak vysvětlil nominář Douglas Murray. Lars Vilks byl nesmírně odvážný muž a umělec. Nikdy se do takové situace neměl dostat a kdyby ostatní umělci a lidé v celé Evropě nebyli tak zbabělí, tak by se do ní nikdy nedostal. Karsten Juste, který je šéfredaktor dánského deníku Jyllands-Posten, v roce 2005 zveřejnil karikatury Mohameda a omluvil se a odešel od novinařiny. Fleming Rose, redaktor deníku Jyllands-Posten, který si karikatury objednal, Taliban na jeho hlavu vypsal odměnu, rezignoval a vydal knihu s výmluvným názvem The Tyranny of Silence, tyranie mlčení. Drama a tragédie spočívá v tom, že jediní, kdo vítězí, jsou džihadisté, řekl Rose dánskému týdeníku Weekend Davidson. Kurt Westergaard, autor nejslavnějších dánských karikatur, zemřel ve svém domě změněném na bunkr, kde se ho islamisté dvakrát pokusili zavraždit. Molly Norris, karikaturistka magazínu Seattle Weekly, se vypařila. Změnila si jméno a zmizela. Poté, co ji FBI zařadila do programu na ochranu svědků, o ní není nic známo. Geert Wilders je naživu jen díky tomu, že ho chrání vojenská jednotka nizozemské armády, původně určená k zajištění bezpečnosti nizozemského velvyslanectví v Afghánistánu. Wilders stále žije v bezpečných domech a během televizních debat musí nosit neprůstřelnou vestu. Stephanie Charbonnier, šéfredaktor francouzského satiristického časopisu Charlie Hebdo, byl zavražděn spolu se 8 svými kolegy.
Ayaan Hirsialy opustila Nizozemsko a požádala o azyl ve Spojených státech, kde žije pod nepřetržitou ochranou. A nyní došlo k pokusu o zavraždění Salmana Rushdieho. Poučení z toho příběhu je kruté. Rushdie je naživu, ale strana vrahů neprohrála úplně. Dokonce spíše trochu vyhrála. Napsal Etienne Garnel, redaktor francouzského týdeníku Le Point. Britský publicista Kenan Malik řekl BBC, že kritici Salmana Rushdieho prohráli bitvu, ale vyhráli válku. Egyptsko-německý spisovatel Hamed Abdel Samad na své setkání se Salmanem Rushdiem zavzpomínal takto. Takže vy jste ten egyptský Salman Rushdie, o kterém všichni mluví? Řekl Salman Rushdie s úsměvem při našem prvním a jediném setkání v Berlíně před 3 lety. Byla to oslava 30. výročí pádu berlínské zdi a shodovala se s 30. výročím fatvy, kterou proti Rushdiemu vydal ajatolláh Chomejny. Před 30 lety byl na světě jediný Salman Rushdie. Dnes je alespoň jeden Salman Rushdie v každé islámské zemi, nemluvě o těch v západních zemích. To by vás mělo těšit, odpověděl jsem mu. Ani nevíme, že existují. Naše ustrašená konformní média o jejich úžasných příbězích nikdy nevyprávějí. Žijí mezi námi v Paříži, v Londýně, Oslu, Kodani, Berlíně, Amsterdamu a všech ostatních evropských metropolích. Žijí podle přísného bezpečnostního režimu. Musí policii předem oznamovat, co budou během dne dělat, s kým se setkají a kam půjdou. A pokud některé místo není považováno za bezpečné, tak jsou nuceni změnit své plány. Z času na čas, pokud se neobjeví nějaká nová hrozba, mají možnost změnit bydliště a na nějakou dobu zmizet a být tak chráněni anonymitou. Nejsou to kající a odpadlí mafiáni, kteří se stali svědky státní prokuratury. Ne, jsou to akademici, aktivisté, spisovatelé, novináři a intelektuálové. Mluvíme o více než 100 osobností v Evropě. Jejich provinění dovolili si kritizovat islám. Opatření na jejich ochranu není nikdy dost. Salman Rushdie přestal být chráněn už před mnoha lety. Profesor iránského původu a kritik islámu Afshin Elian působí na univerzitě v nizozemském Utrechtu, kde ho chrání osobní strážci. Ve druhém patře katedry práva, kde vyučuje, se k Elianovi dostanete chodbou s elektronickým přístupem a pancéřovaným sklem. Připomíná to spíše trezorovou místnost v bance než běžnou katedru práv. V Dánsku je pod policejní ochranou Lars Hedegaard, ředitel International Free Press Society, který jako zázrakem přežil útok vraha ve svém domě. Atentátník převlečený za pošťáka přišel Hedegaardovým domovním dveřím v Kodani a pokusil se ho střelit do hlavy, přičemž minul jen těsně. Nizozemská spisovatelka turického původu Lal Gül je pod ochranou za to, že kritizovala koránské školy v Nizozemsku. Francouzská novinářka Zineb El Razoui má více osobních strážců než mnozí Macronovi ministři. Fatva zní, Zineb El Razoui musí být zabita, aby byl prorok pomstěn. Nová adresa redakce časopisu Charlie Hebdo je tajná a sídlo redakce má 6 pancéřových dveří a bezpečnou místnost, do které se mohou novináři v případě útoku schovat. Celou redakci Charlie Hebdo nyní chrání 85 policistů. Bývalý ředitel Charlie Hebdo, Philip Wall, žije v domě s neprůstřelnými okny, policisty a pancéřovanou bezpečnou místností, kde je speciální telefonní linka pro přivolání pomoci.
Každého zaměstnance Charlie Hebdo vždy doprovází auto se dvěma policisty. V případě potřeby se dostaví navíc policejní motocykl nebo obrněný vůz. Mina Ahadi, která v Německu založila radu bývalých muslimů, nikam nechodí bez doprovodu a je stejně jako spisovatelka Fatma Blazer, která se stala obětí nuceného sňatku pod policejní ochranou. Právnička tureckého původu Seyran Ates je v Berlíně chráněna 6 policisty. Její právník řekl, obdržela již 3000 výhružek. Když Kandindar, nejodvážnější turecký novinář, který je ředitel deníku Cumhuriyet, vyjádřil solidaritu s Charlie Hebdo, odjel z Turecka do Německa, tak by jej nikdy nenapadlo, že bude potřebovat policejní ochranu. Největší rozdíl byl v tom, že v Turecku mu policisté prohledávali dům a hledali kompromitující materiály, zatímco v Berlíně jeho domov hlídali. Kritici islámu se kvůli hrozbám smrti a nebezpečí útoků musí bát o život, poznamenal německý web Tichys Einblick. Každý, kdo kritizuje islamismus, musí počítat s tím, že někdo může být v této zemi napaden, bez toho, aby se koho osobně dotkl, uvedl novinář Jan Alexander Caron. Kritizovat islám je v Německu stále nebezpečnější. V Dánsku dnes redakce deníku Jyllands-Posten připomíná vojenský bunkr. Zátarasy z žiletkového drátu, mříže a kamery obklopující redakci do vzdálenosti 1 kilometru. Nyní je redakce chráněna stejným mechanismem jako vstup do říčních zdymadel. Jedny vrata se otevřou, vjede auto, vrata se zavřou a až poté se otevřou protější vrata. Novináři vstupují po jednom a zadávají osobní kód, opatření, které neochránilo reportéry Charlie Hebdo. Karikaturisté deníku Jyllands-Posten unikli mnoha útokům, a to i doma. Dokonce i po masakru 7. ledna 2015 v pařížské redakci satiristického časopisu Charlie Hebdo, která se stala terčem útoku částečně proto, že přetiskla dánské karikatury Mohameda. Deník Jyllands-Posten oznámil, že má strach znovu zveřejnit své vlastní karikatury a vydal toto prohlášení. 9 let žijeme ve strachu z teroristického útoku a to je vysvětlení, proč nepřetiskujeme karikatury, ať už naše nebo Charlie Hebdo. Jsme si také vědomi toho, že se tím skláníme před násilím a zastrašováním. Pod ochranou žije také francouzsko-alžírský novinář Mohamed Sifaoui. Jeho fotografie a jméno jsou zveřejňovány na džihadistických webových stránkách, označené slovem odpadlík. Mnoho osob pod ochranou jsou ženy, například Marika Brett, zaměstnankyně Charlie Hebdo, která se musela tajně přestěhovat, a francouzská televizní moderátorka původem z Turecka Claire Koch nebo novinářka Ophélie Munier, reportérka televizního pořadu Zone Interdite, která v hlavním vysílacím čase informovala o islamizaci města Rubeo spolu s francouzským politikem Aminem Elbahim ze strany republikáni, kterému bylo vyhrožováno useknutím hlavy. Výhrušky a zastrašování svědčí o houževnatosti těchto odvážných novinářů. Prokazují odhodlání poukazovat na islamizaci části francouzské společnosti probíhající silou a terorem, zatímco jim islamisté odpovídají. Nesouhlasíš se mnou, kritizuješ mě, zabiju tě, podříznu ti hrdlo, useknu ti hlavu. Mezitím se státy, instituce,
které se snaží ochránit desítky lidí, projevují jako papíroví tygři. Terorismus funguje. Nikdo nechce žít mezi dvěma policisty nebo vidět své jméno na internetu. Novináři se mezi tím zabývají méně nebezpečnými tématy. Francouzský stát musí chránit obyčejné učitele, jako je Fatiha Agag Budjahlad, která několika svým studentům vytkla, že nerespektovali minutu ticha při uctění památky Samuela Patyho, středoškolského učitele sťatého islamistou. Imámové jako Hasan Khalgumi jsou zařazeni do programu Úklad 2, který je určen pro velvyslance Spojených států amerických a Izraele v Paříži. Khalgumi, protagonista mnoha bitev ve prospěch Francouzské republiky proti islámských fundamentalistům, řekl televizi BFMTV, že nespí déle než 3 noci na stejném místě a že při modlitbě nosí neprůstřelnou vestu. Nikdy o tom nemluvím, ale nosím ji už léta. Dávám si pozor na svůj život. Mám odpovědnost vůči své rodině i vůči sobě. Pokračuji v boji a platím za to velmi vysokou cenu. Nemohu být každý den ve své mešitě. To je nemožné. Profesor Didier Lemar vylíčil v televizním dokumentu svoji poslední návštěvu Trapé, předměstí severozápadně od Paříže, kde žije 30 000 lidí, pocházejících ze 70 zemí, pro televizní dokument takto. Bylo mi dovoleno natáčet pouze 5 minut před policejní stanicí. Byl jsem přitom obklopen tuctem policistů. Zbytek času jsem musel zůstat schovaný v autě. Jeden z policistů mi řekl, jestli vytáhnou Kalašníkovi, tak jim nemáme čím odpovědět, takže se dlouho nezdržíme. Reportér chtěl, abych před školou řekl pár slov, ale policie to z bezpečnostních důvodů odmítla. Bylo mi dovoleno projít kolem bez zastavení. Abych mohl udělat rozhovor, tak jsem byl eskortován do hotelu, jehož vchod střežili 4 policisté. Dejte nám jeho hlavu, křičeli islamisté před britskou školou v Batli. Chtěli zavraždit učitele, jehož jméno ani neznáme, a který byl po výhruškách smrti nucen školu opustit. Čím se provinil? Při vyučování o svobodě projevu ukázal ve třídě některé karikatury proroka Mohameda. Nyní žije se svou ženou a dětmi v bezpečném domě, protože se bojí, že bude zabit. Hrozba je považována za tak vážnou, že ani příbuzní rodiny nevědí, kde rodina žije. Okna domu, kde učitel žil více než 8 let, jsou zakryta bílými prostěradly. Všichni slušní lidé by měli stát na straně Salmana Rushdieho. Proti jeho pronásledovatelům je čím dál více jasnější, že radikální islám je dnes jednou z největších hrozeb pro západní kulturu a že nevyhráváme, ale naopak prohráváme. Stáváme se krocany, kteří slaví den díkuvzdání. Takže to je Giulio Meotti, kulturní redaktor deníku Il Folio, italský novinář a spisovatel, kdo napsal tento článek, který jsem vám přečetla. Giulio Meotti je opravdu velice významný spisovatel a novinář. No a dostáváme se k informaci, kterou jste zvyklí poslouchat, a to je z ministerstva vnitra, tedy z italského ministerstva vnitra, z webu, a týká se to právě příjezdů, nelegálních příjezdů migrantů. Takže máme tady data ke včerejšímu ránu, tedy k 29.9.2022. A jsme na čísle 70 829 od 1. ledna 2022 ke včerejšímu ránu. Za stejný
časový interval minulého roku je to 46 167 a v roce 2020 je to 23 677. A podíváme se, jak to vypadá s aktualitama na dny, takže můžeme říci, že v tomto týdnu připlulo nejvíce lodí 28. a 27. Když se podíváme, kolik to je vlastně jenom za tento měsíc, který vlastně, co se týče čísel, není kompletní, protože ty čísla, které já jsem vám vlastně teď četla, tak to jsou právě čísla k 29.9.2022, tak jenom za tento měsíc září nekompletní je to 12 572 příjezdů nelegálních migrantů. Když se podíváme na srpen, tak to bylo 16 822 a v červenci to bylo 13 802. Co se týče tabulky, tak stále vyhrávají, tak říkajíc, v uvozovkách, nebo jsou nejpočetnější skupinou nelegálních migrantů a v tomto případě opravdu můžeme mluvit o nelegálních migrantech, tak to jsou Tunisané. Je jich 14 577. S číslem 14 134 je na druhém místě Egypt a na třetím místě Bangladéš. Až po nich tedy Afghánistán a další země. Takže to je situace, která stále trvá, co se týče nelegálních migrantů, kteří se dostávají do Itálie po moři, protože potom ty čísla, které jsou v jiných počtech vlastně po pevnině, tak ty jsou potom ještě někde jinde, ale tady mluvíme vlastně o migrantech, kteří se vylodili. Takže to jsou čísla pouze těch, kteří se vylodili. Takže jak vidíte, ta situace opravdu není nijak růžová. No, to se nedá nic dělat. Doufejme, že tedy s tou novou vládou v Itálii ministerstvo vnitra bude fungovat mnohem lépe. Ještě se neví přesně, kdo to bude, jak to bude. To vše je ještě v tuto chvíli neznámou. Oficiálně se to prostě neví, jak budou a komu přesně dané funkce. Samozřejmě je spousta novinářů a novin, kde se teda polemizuje, mluví o těch, kteří by mohli přicházet v úvahu. Během celého týdne proběhlo několik různých jmen, kde různé deníky a takové takzvané zaručené informace mluvili o některých jménech, který po několika hodinách anebo maximálně do druhého dne byly jaksi uvedeny, že tedy nepřicházejí v úvahu anebo že se to nepotvrzuje. Takže co se týče sestavení vlády jako takové v Itálii a jmén, tak to si necháme do příštího týdne, protože opravdu v tuto chvíli ještě o tomto mluvit nemůžeme. Zase bychom se dostali do pouhých úvah a ne faktů. Když se podíváme, co například říká Matteo Salvini, tak ten říká, že každý den se vidí a slyší s přáteli Georgie a Silviem, že klima je vynikající, mají potřebné odhodlání čelit mimořádným situacím v zemi, počínaje tedy drahotou, těmi účty a tak dále. No a co se týče italské levice, že jo, a vlastně jejich novin, no tak ty by se měly uklidnit, protože středopravice vyhrála volby
a ve velmi krátké době se zrodí exekutiva, která naplní očekávání voličů, což přinese roky dobrého vládnutí. Liga má jasné představy o tom, co dělat v budoucím týmu. No a demokratická strana PD se například projevila tím, že prohlásili, že Salvini na ministerstvu vnitra by byl pro Itálii katastrofou. No a můžeme se podívat například do zahraničí, takže například bývalého předsedu Evropské komise znepokojuje Salviniho špatný vliv. Italové volili, středopravice bude vládnout dlouho a dobře, tak ať se Juncker uklidní, píše Matteo Salvini. Takže opravdu toto, co se nyní děje v italském tisku a samozřejmě potom i v mezinárodním tisku, který to přebírá, tak je opravdu jedna velká polívka všeho možného, jen se dopídit pravdy. A ta vyjde najevo samozřejmě, jakmile budou uzavřena veškerá jednání a oficiálně vyjde najevo návrh sestavené vlády. Takže my se do této polívky těch různých lidí, kteří se snaží nějakým způsobem se zviditelnit a kteří se snaží nějakým způsobem bez nějakých faktů argumentovat nebo si spíše vymýšlet, tak my se do nich určitě nebudeme počítat a počkáme si na fakta.